Nic už se nenaučíš. Nemůžu už čekat. Musím hrát za juniory, abych se pak dostal k profikům. Ale já nemůžu mít, já nemám tolik peněz. Tak si vypůjčíme. Já mám ještě dluhy, tak je musím zaplatit doktorovi. Možná by to měl zkusit, táto. Co si myslíš, jak dlouho vydržíme? Poslouchej, já nechci zůstat na té farmě do konce svého života. Teď je malej, vyroste. Je malej, ti to říkám. Za týden nevyroste. Tak ho nech, za dva týdny se vrátí a máme ho. Jednu věc se musíš naučit. Kanada, Kanada.